Ahoj Freak, zdraví vás Defy u 43. části Let's Play na hru The Sims 3 Tropický ráj. Koukám, že Audrey nám někam míří pryč. Kde máme Jamie? Jamie se... Oh my god, what the fuck are you doing here? Sežere tě žralok? Nebo tě slupne kraken? Co tam děláš? Šnorchluje. Tak se šnorchluje, ale teď by se asi spíš měla najíst. Tak, co vám chci říct je to, že hotel je hotový, trvalo mi asi přes 3 hodiny dokončit. Já co udělám, tak je, že dáme holky, aby se šly asi společně najíst. Je tady nějaký ten lepší bufáč? Kde je ta lepší restaurace? Tady. Jíst tady s ostatními, s Audrey. Tak, a já vám teda půjdu rovnou ukázat hotel, nebudem nějak to zdržovat. Hotel najdete samozřejmě v popisku pod tímhle videem. A doufám, že se vám to bude líbit, dalo mi to fakt zabrat. Tak, tady jsem rozšířila parkovací místa. Wow, that's fucking cool. That's fucking cool. Tak jo, jdeme se udělat dovnitř. Co jsem vylepšila, tak je samozřejmě, kde je recepční? Where the fuck is that bitch? Tak jsem vylepšila vnitřek haly. Jsem sem dala nějaký sezení a ještě tady takhle udělám tohle, abychom věděli, že tady jsou malé televizky. Tady taky. Tady máme stolek s internetem, s počítačem. A... tady jsem zatím nic neměla, ani nebudu. A obchod ve finále vůbec jakoby nic moc nevydělává, takže fuck it, kašlem na to. Tak, jdeme sem. A tady už vidíme, že tady úplně něco jinak. Hahaha. A máme tady fontánku krásnou, posezení, romantické. How awesome is that? Tady nic jiného a teď už jdeme na ten bazén. Na ten jsem šíleně zvědavá. Tak, tenhle ten bazén je z části předělaný z plánů, ale je samozřejmě zvětšený a je přebarvený a tak dále a tak dále. Docela jsem se s ním vyhrála. Myslím si, že je pěkný a strašně by se mi tam líbilo bejt. A perfektně sem zapadá. Jsem ještě dala... vodopád, plus jsem sem dala přístroj na ledovou tříšť. Samozřejmě, co musíme udělat, tak je, že najmeme nového zaměstnance na bar. Mrkneme na... je, tohle jste hezká. Valérie. Tohle jste nezvláštní. Jose. Jose Kos. Ne, dáme sem Valérie, to je zvláštní. A... dáme náklady, byly největší? Jo, největší. OK, a ještě... směny. Pořád tam někdo bude. Hrát si zapnout světla, vypnout vodu. Je vůbec zaplá ta voda? Tečeš? Chlorovat údržba 112. To musíme udělat samozřejmě. Já zkusím play dát. Tečeme. Tak, voda nám teče. That's fucking cool. A já si myslím, že to je asi tak jakoby všechno. Tam chybělo akorát dodělat ten bazén. Trvalo mi to teda fakt strašně dlouho. Tady jsem to jakoby nějakým způsobem chtěla oddělit. Chtěla jsem, aby tady bylo spoustu květin, protože miluju, když je v hotelích spoustu zeleně a that's kind of it. Takže jo, kdo bude se chtít stáhnout JNA Paradise, tak ať mrkne do popisku pod tohle video a tak. A doufám, že se vám to líbí. Tak, jdeme hrát. Já se chci podívat, kam fakt zmizela ta slečna z té recepce. Who the fuck are you? Posilujte tak dlouho, ne. Nastavit směny na recepci. What the fuck? We don't want you. Kde je ta paní? Kdo to je tohle? I body Carlo? Oh my god. Tak. Kilep má asi po šichtě. Doufám, že mu... ano, utekla. Oh my god! That's so... fucked up.
potřebuju chytit tady tlostu, a oni už jsou kamarádi, i když ještě radši by se s ním mohl popovídat. Pojede dom. A co jsem vám ještě chtěla říct? Chtěla jsem vám říct, že asi už mám vybraný domov pro Jamie a Audy. Je tyjovka, kde je? Tady. Stojí 60 tisíc, něco přes 60 tisíc. Je to na ostrůvku, takhle mrňavým. Je to pozemek 20x20. A je tady k tomu ta strašně, strašně rychlá loď, takže bychom zabili dvě mouchy jednou ranou. A mně se to líbí. Já si myslím, že oni nepotřebují nic velkého. Každopádně samozřejmě, že já můžu tady spoustu těch palem vymazat a udělat jim z toho docela velký obydlí. A ve finále prostě pokud budou chtít víc prostoru, tak se třeba přikoupí. To teďkonc už asi třeba nechám na vás, protože až tak daleko se nedostaneme, tak si klidně můžou koupit ještě nějakou jinou nemovitost. Ale myslím si, že to by jim bohatě mohlo stačit. Já samozřejmě to nějakým způsobem zrekonstruuju, takže budeme šetřit, aby jsme našetřili takových 70 tisíc. Ono to bude určitě 100% rychle. A guys, that's it. That's it. Audrey, jak to, že se nenajedli? What the hell? Oh my god. Jo, ona plave. Hele, víš co, nechceš sem... Může ona sem... surfovat? Hello? Popluj. Yep. Tak to je dobrý, to je docela rychlý. Jsem netušila, že to je takhle rychlý. Uvnitř. Počkat! Surfuješ nebo jedeš taxíkem? Jedeš taxíkem, já jsem si říkala, že to je divný. A bude srážka! Dětku! Už to nebyl dědek, že jo? What the hell? Like, go here! Oh my god! Simík Monty má narozeniny. Happy birthday! Happy birthday! Konečně! Čičí! Čičí! Wow! Nemáš ocas. Nemáš ocas. A ještě ty. Kde? Tady. Tady. Šup, šup. Šup, šup. Šup, šup. Šup, šup, Inko. Na tebe se čeká. Wow, ta hezká, má hezký otázek. Krásná čičí. Čičí, jsi jste tak krásné. Tak, já vám tady něco naklikám. Ty nic nemáš, ty tady máš něco. A měli byste se jít najíst. Jamie, ty s Audrey jsou úplně v háji. V háji. Jíst tady s ostatními. Caleb je u nich s nima, jo? Tak jo, tak půjdu s Calebem. Jeď na loce domů. Mohli byste jít společně najíst. Vůbec nic nedělají spolu. Jdou nebo what the fáš? Na koho se čeká? Who the fuck is anything? Proč se mi to zase laguje? Na koho se čeká? Oh my god. Na Caleba. Ještě jedno se mi to lagne a budu zase muset dělat falešno, což jsem strašně na to z toho úplně žhavá. Siminka Inka má narozeniny, to my víme. Ok, fine. I totally hate it. Ok, takže jsem zpátky. Nicméně hra dělá čím dál tím větší problémy, tudíž jsem opět musela restartovat všechny objekty
a ve městě i Simíky, takže neproběhla žádná večeře. That's it. Dala jsem Kejleba vysprchovat spát, Šaňa to tež, Čičís, nevím, co dělají, každopádně Felix má blechy. I hate it so much. A Jamie a Audrey jsou v JNA Paradiseu. V JNA Paradiseu nikdo tady není, protože jsou všichni resetovaný. Nicméně já dám play. A co já jsem chtěla udělat? Já jsem chtěla změnit trošku image Audrey, protože se někdo stěžoval, že se mu nová Audrey nelíbí. A já si musím přiznat, že mě moc taky ne. Takže zkusíme přes master controllera ji trošičku změnit. Jupi! Jajsp! No, jdu si pohrát a střihnu to. A takhle vypadá Audrey teď. Myslím si, že jí to sluší o hodně víc. Je to takový její styl. Můžeme to potvrdit. Welcome back! A dáme Audrey. Ještě co chci, tak ji necháme na... Oh my god! Do prdínka. My jsme zapomněli udělat Jamie na rozky. Shit and fuck. Shit and fuck. Jesus fucking Christ. Pozvat na rande, to ne. Máš něco aspoň, co bys jí mohla dát? Ježovku. Ne, tu ne. Oh my god, oh my god. Musíme asi rychle něco koupit pro Jamie, protože to je fakt ostuda. Co bys mi koupil, jaký je ten skicák na malování? Nebo něco takového? Jdu se na to mrknout. Zájmy a dovednosti, že by zde. Náčrtníky dáme. Doufám, že to půjde, aspoň teda. Myslím si, že by to jít mělo. Ta byla okamžitá inspirace, to nepotřebuje nikdo. Malířský stojan nepotřebuje. Ten má. Ty jo, to jsme sem ještě mohli dát do hotelu. Masážní stůl. Nemusí tam být všechno, že jo? Tak, dáme to sem. Here we go. Všechno nejlepší. Jamie. Hlavně prosím tě, nebuď ošklivá v obličeji, jo? What the fuck was that? What the hell was that? Dadarek. Náčrtník. Já nic nevidím, jak vypadáš. Ježišmarja, musíš se obrátit, když se chci na tady podívat. Asta. Hinaka? Asta. Jsi šerená? Paní nerušte nás. Ne, sluší to moc. I když má spadlý kotky, jak ji to moc sluší. Tak počkat, poblahopřeme k narozeninám. Poblahopřát k narozeninám. Ne, nejde, tak ji obejmem. Neboj se, já jsem nezapomněla. Vůbec, mám spoustu dárků. Evnorg. Norbu? Romanticky, možná, že by se mohli vyfotit společně. Protože mají obě dvě novou image. A strašně jim to sluší. So cool. Tak. No, možná by tady mohli udělat, počkej, nech se udělat, ne, tetování! Nastříkat opálení a pak půjdete dělat vchu. No. Šup. Opálená? Tak musí úplně dokonalá. Já si ji prohlídnu ráno, ale to je jediné, co jí vždycky chybí k dokonalosti, Audrey. Tak, teďko z vchu a spát. Kolik ty máš, Jamie? Potápění ani ně. Možná, že by mohli nějaký kurz přespat. YouTube. Vypadá strašně... Někoho mi hrozně připomíná. Nějakou herečku. Jo, připomíná mi Anitu ze Školy zlomených srdcí. Like, really. Ty spíš. Čičí je zablešená a já to střihnu, než se někdo probudí. OK. A máme tu šílenou bouři. Budí se
Šáňa. Nevím, jestli se bude budit i Caleb. Jep, budou se budit oba dva. Tak, jídlo. Možná, že bys mohla podávat třeba límanečky. Nespal to, please. Don't do this. Ty se půjdeš osprchovat. Jupi, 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 jupi. Kdo tady má si čičí, smaj, co jíst, maj. Felix je zablešený, k tomu se nepřibližovat, radši. Hey, honey. Co to bude? To je úroveň dvě ve vaření. Cool fucking beat. Shit and fuck. Wow. Ve městě se povídá o obrovském skandálu. Jamie Storm byla viděna, jak se s někým miluje na veřejnosti. And so what? So what? Tak jo. Let's do this. Dej si jogurt. Ty to vlastně laskavě uklid. Svolat rodinu k jídlu. Chceš je zabít? A dáš si chleba s marmeládou. Jam, jam. To má smysly. S borůvkama a s malinama. Skvěle s tou vařila maláčku. Když se bodno, jsi to měl udělat sám. Tak, holky, ještě spěj. Ty jsi nějaká smutná čičis. Nehraj si s tím jídlem. Ha, a teďka jsem se nakliknul na Jamie, to mi někdo radil a vyzvednout si zisky. A teď by jí to mělo přidat. Ah, yes, za chvilku bude mít aspoň splněný ona celoživotní přání. A je veřejně ponížena, což nemůžu nechat prostě jen tak. Takže jakmile se vzbudí, oh, jak krásně prší, půjde na radnici a bude se soudit. Máme 45 tisíc, za chvilku budeme mít už na útočiště pro Jamie a Audrey. Konečně, finally, fucking finally. A one moment, please. I need to do something. Hodnocení hotelu. Máme 5 hvězdiček, takže už můžeme... Takže už můžeme asi, jak se to dělá, asi zavřít hotel. Ne. Vylepšit hotel? Zobrazit hotelové, nastavit hotelové ceny. Vysoké. Hell yes. Fuck hell yes. Já bych tam chtěla dát ještě nějaký maxim velmi, velmi, velmi vysoký. I love it. Mě se mohlo, proč tady nikdo nebydlí. Proč tady sakra nikdo nespí nikdy? Proč tady vlastně vůbec nikdy nikdo není? Damn it. Nevím, čím to je. Jestli to fakt není, zkusíme prodat schválně. Dáme to sem. Uvidíme, jestli to třeba fakt není tady tímhle. Můžeme testovat. Někdo sem jde. Hello, girl. What do you want? Ha. Nemáš pokladnu. Můžeš jít domů. Tak, Caleb, mrkneme na Caleba za den, až jde do práce. Schválně, jestli už mu půjde trénovat to charisma. Co s tebou, děvo? Oh my freaking fucking god. Podíváme se na spolupracovníky. Podíváme se s tímhle a půjdeme teda někam posilovat asi pravděpodobně. Pak sprchu dáš a do posilky. To není tady, to je tady. Do what you wanna to do. A tady nevím, jestli to půjde. To jsou asi příliš u sebe. Nevadí? Tak. Jasp. Všichni budou něco dělat. A Audrey půjde hledat ježovky.
Oh my god, teď nevím, kde to bylo. Kamenný útes? I think so. Ona je tak krásná. Myslím si, že jo. No. Zrychlíme to. Taky, leba. Už mi to jde. Ne. Ne, nejde mu to. Musíme se s někým zpřátelit. Máme je nádobí. What the fuck? Potřebuji, aby měl nějaký kamarády. Tak a Audrey už vyráží na moře. Je opálená krásně. Awesome, awesome, awesome. Chup chup girl. Už plujem. Here we go! Tam je nějaká lodička. Zase ztroskotaná. Ty se soudíš, ty mluvíš s někým. Nothing special. Ne! Nina, ne! Bude upovídaný k smrti. Oh lord. Jak se s někým sejdi? Takhle asi těžko, ty se s někým zpřátelíš. Pozvat domů. Yes! Mě by zajímalo, jestli tam Felix... Jaký s ním máš vztah s Felixem? Špatný, toho nevykoupeš. Shut up! Zaplatíme účty, vezmeme poštu. Doplníme misku. Konečně tu máme teplé počasí. David Hen chce tohle roční období začít, tak se suši patřím. Hello guy, how are ya? Uděláme na něj dojem. Co o mě říkají? Poznat se, povídat si, podělit se o tajemství, pochválíme ho. Příliš dlouhé. Co je příliš dlouhé? Carly, nemám odvahu říct to osobně. Zase Carly, please. A máme nějaký dárek. Šup. Ve standardní výbavě. Šup. Vyhráli jsme spor. Jajsp. Jajsp. Kde seš? Ty seš tady. Tlouste je jeskyně mořských panen. Tady je taky nějaká lodička. Co to je? Kdo to jsou? Hele, kluci. Kluci! Šnorchlovat. Šup. Musíš se učit. Ty trénuješ, that's fucking cool. A můžeme za Audrey. Aha, yippee, hi. Nechceme na večírek. V čem to je? Já jsem jí... Co to je? Já jsem jí dávala něco jiného na sebe. To je fakt odporný, že furt plave v těch šatech. Ježiš. Jak se tváří ona. Už není opálená. Je? Ne, právě je opálená. Aspoň má ty brejle. Hele, tady něco je. Já to vidím. Potřebujeme ježovku. Já vím, jak vypadáš, ježovko. Já to vím. Please be here. Somewhere.
Aha. Tak, já to střihnu a budu hledat. Tak, ježivka tady žádná není. Každopádně jsem tady našla tohle. Je to nějaký zabagovaný, protože to pravděpodobně má být mořský panák, ale nemá ploutev, ale plave jako kdyby jí měl. Takže je vlastně nějaký retardovaný. Podívejte na něj, no. To se stává. OK. Wow, Caleb nezahala a jeho dovednost charisma se zvyšuje na úroveň čest. Yes. Fuck yes. Gnob. Ne, nebudeš vytvářet blok. Co potřebujeme? Charisma je cool, cool. Jo, on se zpřátel tady s tím klukem. I like it. Tak, ještě možná, že byste si mohli popovídat, aby mu to rychle zase nekleslo. Klepy. Povídat si. Poznat se. Povídat si. Kámen, hrušky, papír. No a až se tady tlosto stane, tak pak asi se půjde najíst a tak dále a tak dále. Ty šnorchluješ, doufám, šnorchluješ, od ryb se plaví. Mrkneme, jak seš na tom atletika, docela to jde, ale nic moc, ještě bych tě tam nechala chvilku se trápit. A zpátky za Audrey do vody. Jsem se lekla. Hodíme rybku. Chapadla. You are retard. You are retard. No fajn, takže jsme něco málo chytli. Tak, teď konc nad hladinu a půjdeme se potápět sem, navštívit potápěčské místo. Tady se potápí asi i, teda šnorchluje Jamie. Ještě nic furt. Musíš šnorchovat takovou dobu. Ale fakt, že jo, fakt musíš šnorchovat dost dlouho asi. Ulala. Mrkneme, jak to jde Šáně. Mrkneme na to, jak to jde Šáně. Smrdí jako prase. Nefláká to. Ježiš, není nějaká to? Svalnatá příliš. OK. That's enough. Myslím si, že to by stačilo. Tak, sprchu. Tu bychom rádi. Koupit si pračku. Trénovat nepřerušeně 4 hodin. To nezvládnem. Tak, a jídlo? Je, zmrzlářský! My chceme zmrzlinu! Já chci zmrzlinu! Shit and fuck. Tak se budeš najíst. Sama. Zapade, to je docela dost. A půjdeš vydělávat. Co se děje s těma čičís? Docela mě to znervozňuje. Come on! Skvělá hudba. Tak. Zeptáme se ho na práci klidně ještě. Vyznat láskou, my fucking god. Give me passion to parliament, near absorbed in these wise. Řekněme mu zábavný příběh a... Zeptat se na den ještě. Bych chtěla aspoň, aby byli dobrý kamarádi. Babo! You fucking idiot! Právě jsem projela housebotem. You evil bitch! Tak, mrkneme sem.
tlak je vyrovnaný. Co chceš? Políbit někoho? Je do Číny. Chytit při potápění několik ryb. Here we go. Let's do this. Tak zkusíme v té retro výbavě, já nevím. Mušla hřebenatky, objevila Jamie. Co se vám děje, Čičí? Smáte hlad? That's not cool. Kde máte mističky? Ladies and gentlemen. Tady máte mističky. Víte, že se nejdete najíst. Okamžitě vstát a jídlo. You too. And you're eating. Tak. Play. Play, play, play. 41 tisíc. Nevím, za co to mám utratit. Když tak mi napište, za co bychom mohli Audrey utratit celoživotní body celoživotních přání, odměn, celoživotní odměny, přání, štěstí, celoživotní štěstí. I don't know. Prostě za co bychom to mohli utratit. Tak. Tady máme truhlu. Hnedka vidím jí. Což, tyjo, to je úplně neskutečný, že ji vidím. Jamie je připravena vyrazit na podmořská dobrodružství plná proskomání hluboký oceán. Oh. 2000 a diamant. Pětkrát. Cool, cool. Jestli tady byla nějaká truhla, tak ji určitě přehlídnu, protože nic nevidím už. Tady bývají žraloci, zatím tady žádný nebyl. Tady jsou... Je to chalouha? Ne. Enras. Master Controller. Hvězdice. Nothing special. Tady vůbec nic není. Oh la la. What the hell is this? Tady máme něco. Pluj proto, děvče mé. Tady je tak nepřehledný. Ani nevím, kde to končí. Tady něco je. Ne, to nic není. Och, rybka. Chytíme tě. Co to je? Není to? Ne, není. Já už jsem si myslela, že to je ježovka. Oh la la, další rybka. Jo, tak tady už jsme byli. Tak zkusíme směrem sem. Tady je taky rybka. Tady je a truhla. Máme docela štěstí. Tak, to pozbíráme. A prodali jsme velký obrazy. A gratulujeme, Jamie získala od rady města Isla Paradiso nový titul. Akrylové ESO. Oh my god, congratulations. Congratulations. Skořápka škeble v hodnotě 904. A já potřebuju... se mrknout, jestli ona už se, tady se rozhodně nemůže asi potápět. Pomoct. Máme 56 tisíc. Tady se taky nemůže potápět. Tady taky ne. Tady taky ne. Já si myslím, že se ještě nemůže asi potápět nikde. Potřebuje větší lepší dovednost. A asi pojedeme do J&A, ne, do J&A, ne, do Jamie's Paradise, do Jamie's Resortu, Cheese fucking Christ. Navštívit Cheese, protože jsou nějaký divný, chudinky smutný. Tak, Kejlebe, ještě co by si s tím chlapem mohl provést? Přátelsky, mluvit o dešti, probírat oblíbené televizní pořady.
bitvu s vodními balonky fakt ne. A říct zábavný příběh. Pohodička. A that's it. Grimla Chambligo? Tak. Jdeme za Audrey, to mě baví. Já jsem se lekla. A mečům. 681. Chyďo! Strč ho do kapsy. Strč ho do kapsy. Tak. Za 22 jenom, o! A, gambling na 6. Cool, cool, Šáňo. No, no, měsíční. Already. Tak. Dva a půl. A, who are you? Duck. Já to tady zkusím ještě trošku prošmejdit. Já se chci strašně moc omluvit a zapomněla jsem zapnout nahrávání po tom, co jsem naklikala pár věcí. Audrey, už to asi nebudu stříhat, protože se mi to asi může stát znovu. Každopádně něco málo jsem našla. A všechno jsem prodala. Audrey naskákalo pár simoleonů. Nic moc, to teda není. Co jsem udělala potom je, že Jamie pošolíchala trošku kočky, aby měl lepší náladu. Šáňa už spinka a stejně tak i Caleb. Caleb teďkonc už může skillovat charisma, protože se stal dobrým kamarádem s Amosem. Příště zase možná budeme asi zkoušet, aby se seznámil ještě s někým dalším, aby si vylepšil vztah. A yes, that's kind of it. A abych nezapomněla, dejte mi palec nahoru, jestli se vám tady toto video líbilo. A samozřejmě si nezapomeňte stáhnout JNA Paradise Hotel, jestli se vám líbí. A já jsp. Mějte se úžasně skvěle krásně. Fuj ty vatel. To je zaprasený umyvadlo. Nechutný. No a možná, že si to stáhnete i tady s tím vlastním hnusem. Mějte se úžasně, skvěle, krásně a hrajte The Sims a příště zase. Ahoj, Flix. Ahoj.